No. Ahoj, Moniko. Co pak se to tu děje? Že mícháš speciální sirup, který dokáže Miu rozveselit. Jej, Damane, Mio, mrzí mě, že se cítíš špatně. Patí? Ale ne, došla ti veselá vajíčka. Bez nich nebude sirup fungovat. Vsadím se, že Matěj je dokáže sehnat. Zajdu pro něj, neboj se. Hej, Matěji. Ty mě přes ten motor vůbec neslyšíš, co? Monika připravuje sirup, který pomůže rozveselit Miu, ale došla jí všechna veselá vajíčka. Můžeš jí pomoct? Výborně, jdeme do akce. Ahoj, Marku. Hello. Máš se dobře? Ada? Přijel za tebou Matěj. Marku, máme před sebou úkol. Musíme sehnat veselá vajíčka, abychom rozveselili Miu. Pomůžeš nám? Hej, Marku, počkej na nás. Paráda, Monika se k nám přidá taky. Jdeme na to. Podle Moniky by vajíčka mohla být v téhle jeskyni, jenže... Hej, Marku, vždyť jsem to nedořekla. Je, tohle nevypadá na veselého ptáčka. Ha, hnízdo. Aha, tak tohle jsou ty veselá vejce. Navrhuju popojet nahoru a prohlédnout si terén. Tak co? Jak se tam dostaneme? To je dost nebezpečné, Matěj. Ha, tohle je chytré řešení, Moniko. Snad se nám podaří setřást vajíčka dolů. Už se hýbou. Honem, chyť je, ať se nerozbíjí. Uf, zvládla jsi to. To byla paráda. Máš pravdu, musíme se postarat o Miu. Pojďme zpátky. Vypadá na zlobeně, že jsme mu vzali vajíčka. No ne, co pak to bylo? Co je to, Matěj? Je, sesu. Ten hluk uvolnil kameny. Honem, jeďte. Rychle,
A teď doleva. Fuj, to bylo teda těsné. Pojďme zavést vajíčka zpátky, Mie. Nej. A konečně vyšlo sluníčko. Ahoj, kamarádi. Vypadá to, že máte spoustu energie. Dokonce i Marek má dobrou náladu. To jsem ráda, že zase létáš. Pomohl ti sirup od Moniky? Tak, to je dobře. Na viděnou zase příště, kamarádi. Vypadá to, že si to dneska užíváš. Wow, teda Mio, to je ohromné. Ale buď raději opatrná. Opatrně, Mio! Mio, jsi v pořádku? Během toho pádu jsi přerazila trubky. Studna každou chvíli přeteče. Musíme zavolat Matěje. Vrátíme se za chviličku, Mio. Ahoj, Matěj! Proč pak ten protáhlý obličej? Aha, už chápu. Chtěl bys, aby tě ta trampolína vyhodila tak vysoko, aby zletěl. Jsem si jistá, že jednou se ti to podaří. Ale do té doby pro tebe máme jeden úkol. Mia předváděla nějaké přemety, ale uvízla ve studni, která bude za chviličku plná vody. Mohl bys jí rychle přijet na pomoc. Už je z poloviny plná vody. Koho zavoláme Mie na pomoc? Milan a Mirek, no jasně. Pojďme za nimi. Ahoj, monster jeřáby. Stalo se něco nepříjemného. Kluci, poslouchejte. Matěj potřebuje vaši pomoc. Mia uvízla ve studni, která za chvíli přeteče. Můžete za ní přijet? Výborně, tak jdeme na to. Thank you.
tady je. Rychle, kluci, už se začíná topit. Neboj se, Miho. Matěj ti přivezl někoho, kdo tě zachrání. Už tam skoro jste, kluci. Použijte hák. A máme tě. A Mio, hlavně teď nespadni. Díky za pomoc, jeřáby. Když spolupracujete, jste úplně skvělý tým. Tak a teď jak opravíme ty trubky? Ach, to asi chvíli potrvá. Matěj, Mia by ti chtěla poděkovat a vzít tě na prohlídku města. Vidíš? Konečně letíš, Matěj. Užij si to. To vypadá na pořádný závod. Wow, Martine, ty se teda předvádíš. Nepřehánej to, Martine. Závod ještě zdaleka není u konce. Je, Martine, dávej pozor. Máš ve trupu díru, Martine. Drž se. Aha. Mimochodem, kde je Mario? Nezůstala po něm ani stopa. Vidíš ho někde? Díky bohu, tady je. Držte se, kluci. Matěj vás dostane ven. Hej, Matěj, Martin a Mario potřebují tvoji pomoc. Vidíš, co se stalo, Matěj? Musíš tam jet co nejrychleji. Děláte? Hej. A hrajete honičku. To vypadá jako sranda. Mio, podívej, tady jede Matěj. Máme pohotovost.
Martin a Mario jsou v nebezpečí a potřebují tě. Jsou na pláži. Můžeš jet s námi. Podívej, Mio, tady jsou. Pospěš si. Vydrž, Mario. Mia se pro tebe hned vrátí. Jde vám to moc dobře, kamarádi. Už jste skoro na břehu. Že ty si tu jízdu užíváš, Mario. Skvělá týmová práce, kamarádi. Martine, vidím, že Matěj opravil tu díru v trupu. Vypadáš dobře. Tak, co kdybychom si ten závod dali ještě jednou? Mario říká, že má pro dnešek vzrušení už dost. Ale vy ostatní, směle do toho. Tak, co třeba závod mezi Miou a Martinem? Vzduch proti vodě. Co vy na to, kamarádi? OK, Matěj, můžeš to odstartovat. Připravit. Pozor. Teď. Hodně štěstí, monstráci. Buďte opatrní. A na viděnou zase příště. Ahoj, Milane. Ahoj, Mirku. To dneska máme ale krásně. Kam jedete? Vypadá to, že si budete muset vybrat, kudy pojedete. Tak, která cesta to bude? Ale kluci... Nehádejte se kvůli tomu. Tak, která? Možná byste si měli hodit mincí. Mirku, ty si volíš orla a pro Milana pana. Může být? OK, takže zadní strana je orel a přední strana, kde je číslo, je pana. Tak, pojďme si hodit mincí. Schválně, co padne. Orel, kluci, to znamená, že vyhrál Mirek a může si vybrat, kterou cestou chce jet. Milané, Mirku, podívejte se na ten krásný strom. Kluci, vypadá to, že nahoře něco je. Co pak to asi je? Jen se na to podívejte. Obrovský dort. Co pak tam asi dělá? Ten vypadá tak dobře. Milan ten dort nechce sundávat ze stromu. Říká, že co když je pro někoho jiného. Ale když jsme ho našli, tak ho sundáme. Proč to dál řešit? Ale už zase. Ne.
Milane, Mirku, pozor! Dokážete objet tu větev a dostat se na druhou stranu? Dobře, nebojte se. Matěj vás odsud vysvobodí během chviličky. Jenom buďte trpěliví. Ahoj Matěj, užíváš si hezký den? Sluníčko a zmrzlina. No, nemáš se úplně špatně. Jejda, asi jsem to zakřikla. Pojďme se podívat, co se stalo. Ty víš, co je potřeba udělat, Matěj. Hej kluci, to je moc dobrý nápad se osvěžit. Musíš popadnout dech, Matěji, hlavně klid. Maxi, Milan s Mirkem potřebují tvoji pomoc. Uvěznil je požár a nemůžou se odtamtud dostat. Promiň, Martine. Max teď musí pryč, ale pak se k tobě zase vrátí zpátky a budete si hrát. Kterou cestou se asi vydali, Matěj? Hele, tady. Mince. Museli se vydat tímto směrem. Podívejte na ten kouř. Raději si pospíšíme, kluci. Milane, Mirku, jste v pořádku? Vydržte. Zpomal trošku, Matěji. Max už se o to postará. Paráda, Maxi. Díky moc, že jsi je zachránil. Jak se cítíte, jeřáby? A to všechno díky tobě, Matěji. Vidíš, nebylo třeba si dělat starosti. Mirkovi se ale pořád nezdá, jak se ten dort dostal nahoru na strom. A jo, takhle. Matěj vám schoval ten narozeninový dort, protože věděl, že máte narozeniny. Chtěl ale s oslavou počkat až na večer, až bude menší horko. Teď už chápu, proč jsi dělal starosti, Matěj. Bál ses, že za ten požár můžeš ty. Všechno je v pořádku. Máš pravdu, Milane. Čas pustit se do toho dortu. No ne, konečně jste se na něčem zhodli, kluci. To je zázrak. Opatrně, kluci. Skvělá práce. Pochutnejte si na narozeninovém dortu, kamarádi. A na viděnou zase příště. Ahoj, Michale. Jak pak se dneska máš? Vypadáš dobře. Co máš v plánu? Připravuješ večeři? Vypadá to moc lákavě. Ahoj, Mário. Jak se máš ty? Vypadáš trošku unaveně. Možná bys si měl na chviličku odpočinout. Co pak to bylo? To byl asi jenom vítr. Neboj se, Michale. Sluníčko už zapadá. Možná bys měl vzít svou kukuřici a jet domů dřív, než se setmí.
Alan, kde je tvoje kukuřice, Michale? Co s tím budeš dělat? Myslíš, že ji někdo vzal? OK, počkej tady. Zavoláme Matěje, ten už si bude vědět rady. Uhu. Wow. Ahoj, Martine. Jak se máš? A co ty, Matěj? Vypadá to jako zábava. Máme tady pohotovost. Matěj se o to musí postarat, ale za chvíli se za tebou vrátí, neboj. Hej, Marku, co pak to hledáš? Hello. Archeologický průzkum, říkáš. A jde ti to? Nej. Promiň, že tě rušíme u práce, ale máme pohotovost. Potřebujeme tvoji pomoc. Tady už jede Matěj. Ten ti všechno vysvětlí. Takže Michal si sbíral na poli kukuřici a v tom si všiml, že zmizela. Potřebuje jí k večeři. Pomůžeš mu? OK, jdeme na věc. Ale prosím tě, Michale, najdeme tvoji kukuřici. Nebuď smutný. Matěj přivedl detektiva Marka, který už se podívá na tenhle zapeklitý případ. Michale, mohl bys si Markovi vysvětlit, co přesně se stalo? Michal dělal svou každodenní práci na kukuřičném poli a sbíral nějakou kukuřici k večeři. Když se pak vrátil ke své hromádce kukuřice, zjistil, že je úplně pryč. To je fakt zvláštní. Michale, byl tu někdo s tebou, když se to stalo? Michal si na nikoho nevzpomíná. Ale přece jen. Viděl tu ráno Mária. Hej, Mário. Marek by se tě rád zeptal na pár otázek. Bude to jenom chvilička. Co pak jsi dnes dělal na kukuřičném poli, Mário? Mário otahoval nějaká dřevěná prkna, aby opravil starou kůlnu, ve které si hrál jako dítě. A jak to, že tu teď nevidíme žádná prkna? Mário byl moc unavený a tak si chtěl na chvíli odpočinout. Všechna prkna jsou hned za rohem u mlýna. Máriovi se moc nelíbí, že ho takhle obvinuješ. Nebo máš snad důkaz? Mário asi zrovna tohle na svědomí nemá, Marku. Musíme najít nějaké další stopy. Nebuď naštvaný, Marku. Zjistíme, co se stalo. Podívej. Stopy po kukuřici. Pojďme za nimi. OK, kluci. Jsou tady další stopy po kukuřici. Měli bychom jít po stopě a podívat se, kam nás dovedou. Ale, co pak je to? Hele. Našli jsme tvoji kukuřici, Michale. Ale jak se sem dostala?
No jasně. Větrný mlýny odsunul pryč. Tak a záhada je vyřešena. Marek se ti chce omluvit, Mario, že tě křivě obvinil. Užijte si večeři, kamarádi, a brzy zase na viděnou. Ahoj kluci, ráda vás zase vidím. Užíváte si ten výhled, že jo? OK, že byste chtěli závodit v horách? Ale vypadá to docela nebezpečně. OK, jak chcete. Hodně štěstí přeju. Připravit. Pozor. Teď. Přestaň s tím, Martine. Tohle není fér způsob, jak vyhrát. Mario, aby ses neublížil. Martine, nech toho. Nechte toho, kluci. Martine, dávej pozor. Ach, můj bože, říkala jsem vám, kluci, že je to nebezpečná cesta. Moc si věříš, Martine, zatím máš jenom spoustu štěstí. Martine, jsi v pořádku? Nevypadáš moc dobře, Martine. Jsi sice monster žralok, ale asi budeš potřebovat pomoc. Matěj už si s vámi bude vědět rady. Ahoj, Matěj. Vypadáš jako opravdový pirát. Je, to je krása, jaký je odsud výhled. Matěj, musíš dolů. Vypadá to, že se po tobě někdo zhání. Ty už víš, co bude potřeba, Matěj. Co pak to děláš? Zdobíš celé město. Martin a Mario závodili v horách. No a Martinovi se stala ošklivá nehoda. Je zraněný. Mohla bys vzít léky a přijet mu na pomoc. Díky moc, Moniko. A teď vzhůru do hor. Zvládneš tam vylézt, Moniko? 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 Kde pak jsi? Matěj, možná byste si měli na chvilku odpočinout. OK, ale nemůžeme tu zůstat moc dlouho. Martin potřebuje naši pomoc. Wow.
Martine, vydrž to ještě chviličku. Už přijíždí Matěj s Monikou. Matěj, mohl bys podat ten speciální sprej na promáčkliny, který má Monika v kufru? Zavři oči, Martine, Monika ti nasprejuje kapotu. Použij ho i na pokřivené části. To by mělo zabrat. Paráda. Vypadá to, že máš pořád horečku, Martine. Moniko, naordinuješ Martinovi správnou léčbu? Dobrá práce, Moniko. Martine, jak se cítíš? To je úleva. Díky za namalování té čáry, Moniko. To se bude hodit. OK, kluci, připravení. Tak, teď. Woo!